si seš nula. Tak už sklapni. Můžeme? Dost na kránění, padle. Tak teď! Trefa! Nový nejlepší skor. Nejlepší chvíle mýho života. Rozhodně lepší než ta dosavadní. Neplatí to. Je to podvod. No a co s tím budeš dělat? Jsi jen blbá pinballová mašina. Kýš, kýš. Hele, lidi, s tím mašiny jde nějak moc zeleného světla. Ne, to je naprosto normální. Ještě 5 minut. To není normální budík. Zkusy, ocitli jsme se ve hře. Šílený. Já nad tím potichu žasnu. Skvělý. Lidi, jestli je to sen, nechci se nikdy vzbudit. To se dá zařídit. Vítejte v děsu divokého západu. To je takov vojská lepka. Ty mi chceš asi pogratulovat k nejvyššímu skóre. Porazil jsem prda. Padle, jestli mi paměť slouží, tak jsem ti říkal, ať nešvindluješ. Chtěl jsem být slušnej, ale z toho naklánění jsem se namích. No tak to máš. Au! A tady, au! To bolí, kež by ten plán fungoval. Au, kámo! Susi! Připravte se na bouřemíčku. Bouřemíčku! Koukněte! Kde pak jste? Ještě jste se nepoučili, že se nemá podvádět? Jak se odsud dostaneme, myslí? Myslím, ale jde to stuha, když mě rozstěluje tamhle ta holka. No tak nebojte, tu mašinu znám jako svý boty. Vevnitř je manuální vypínání, můžu se tam vetřít a vypnout ji, ale musíte zaměstnat toho kovboje. Umíte někdo dobře poskakovat a dělat otravný zvuky? Můj čas nadešel. Takže jdeme, Susi? Susi? No možná máte nějaký plán. Jo. No tak se mi ukažte, rošťáci. Hej, hej, hej! Poslouchej a koukej na to, co dělá. Proč to děláš? Rozptyluju! Co pak tím sledujete? Vypínač? Yippee-yay! Kde pak jsou? Kéž bych tak měl aspoň krk. Susi! Pst! Co to tam děláš? Tak už to snad zmáčkni! K tomu jsem se nachystal, ale napadlo mě, že to vypnutí na dobro vymaže moje nejvyšší skóre. Nic většího jsem v životě nedokázal. Co? Když si nepospíšíš, tak to umřem! To je fakt, jo. Ale co je život v porovnání s nesmrtelným nejvyšším skóre? Susi, ty ses dočista! Tady jste! Teď nastane setkání se stvořitelem. Mým je Volvay Games Redmondu ve Washingtonu. Susi! Susi, prosím! Řekni to! Pozvám skóre! Jste v pohodě, lidi? Jo, Susi, zachránil jsi nás. Hele, mrzí mě, že jsi to musel smazat. To nevá.